Vítám vás u nového video receptu. Z popisku videa už je jasné, že se jedná o speciální díl k 10 000 odběratelů, za což bych vám chtěla ještě jednou poděkovat. Jak vidíte, nacházíme se v kuchyni, nacházíme se v obýváku a má to jistý důvod. Dneska tady totiž nebudu sama a nebudu ani péct, protože na pečení jsem si přizvala Lexu z kanálu Lexa hraje. Ahoj kuchaři a kuchařky. Dneska tady ovládne tohle pole Lexa. My jsme přemýšleli, jaký recept pro vás připravíme, nebo spíš já jsem přemýšlela. Protože já pít nebudu, tak to tady musí Lexa zvládnout a jediný, co umí, je sedět u počítače a hrát. Takže to chtělo něco jednoduchého. A nakonec jsem se rozhodla, že pro vás natočíme kardinálové řezy. Nikdy v životě jsem to neviděl, nikdy v životě jsem to nepekl. A takže to bude zajímavý jako vždy. Musíte doufat, že to hlavně bude jedlý. My tady máme připravený veškerý suroviny, který budeme potřebovat. Od bílku, žloutku až po krém. Tady nám chybí šlehačka. No a pustíme se asi do díla. Kde je šlehačka? Šlehačka je v ledničce. Proč je v ledničce? Je tam proto, aby byla vychlazela, aby byla. Aby byla vychlazená, protože se pak bude lépe šlehat. Tak a nepotřebujete stužovač? Ano. Když máte kvalitní 40% šlehačku, vychlazenou, není potřeba stužovač. To jsem jenom jako říkal, aby bylo vidět, že jsem se taky něco naučil z těch videí, na který musím koukat. Ano. Já tady mám připravený tahák, protože jsem kardinálové řezy taky ještě nikdy nepekla, nicméně jako odborný dohled to tady zmáknu. A já mám přistanou tady na dvě jako v troubě, aby mi je radila. Tak co mám udělat? Takže první, co uděláme, což jsem udělala já, že oddělíme bílky od žloutku. Budeme potřebovat 8 bílků, 220 g krupicového cukru a špetku soli. Bílky vyšleháme s cukrem do tuha. Pozor, teď přišla moje chvíle. Nyní poprvé uvidíte, jak to vypadá, když peče chlap v naší domácnosti, takže blbě. No, tak mohu vlévat? Jo, jsi připravena? Ještě tamhle, když podáš ty ubrousky, to budem asi potřebovat. Ty už předpokládáš, že něco rozleju. No. Co, mluvám, že vyskupuji do záběru, ale je to tak. Tak dobrá, já to vliji, mohu-li. Vlij to tam. A mísu dej na ten ubrousek. Už klidí nezhledný sopel. Tak, teďka, ne, dej tam špetku soli. To mě vždycky zajímalo, co je špetka soli. Jako. Se říká, to je asi takhle. Tak. Dej to tam. Jo, tak to je špetka soli. A začneme pomalu šlehat. A budeme postupně přisypávat cukr. Ta sůl se tam dává proč? Aby ten sníh byl pevný. A si mě takhle budeš zkoušet. Zvídavé dotazy, to zajímá samozřejmě diváky. Že... Tak, vejce, špetka soli. Bílky, špetka soli, dobře. Tady vznikne nějaká manželská hádka. Tak vložím zde do mísy, do našeho bošáka. Dobré, no. A jaký asi výkon? Co to snese? No pak se to dá naplnit. Tak zatím to dej. Je to šlehává. Tak. Postupně budeš přisypávat. Tak, po 55 minutách ustavičného šlehání mám vyšleháno. Nebo jak dlouho to bylo? 5 minut. A jak poznáme, že je z nich řádně vyšlehaný? Zůstává nám tam špička. To vyndej tu mísu. Metlu taky. Tady, jo, tak to je přesně ono. Musí vám tam zůstat špička. Je taková bimbací. No, přesně potřebujeme. To je určitě odborný výraz. Ta bimbací špička. A co teď tak, s tím sněhem? Oklep z té metly sníh. Musíš si jistá. Ti podržím. Podrž mi. Tak sníh dáme teďka na stranu, nebudeme ho potřebovat chvíli. No. A musíme vyšlehat žloutky. Takže. Postup stejný. Počkej.
Tady se nedá pracovat, dámy a pánové. Tady se nedá pracovat. A proč to mám tady? Až tam dáš ty žloutky. Takže nejsou to jenom žloutky, je to přesně 6 žloutků a 2 celá vejce. A to je důležité, dámy a pánové. To je hodně důležité. Dáme do mísy. Ano, mám. Bez zbytku. Neplýtvám. Pracujeme bez zbytku, samozřejmě. Domácí vajíčka od babičky, od druhé babičky. Vůbec. Teďka dej mísu do robota. Mohu touto odsněhu. Ano, a začneme šlehat ty žloutky. Potom postupně budeme přisypávat cukr, citronovou šťávu tam dáme a nakonec tam prosejeme mouku, ale to už pak opracujeme ručně. Takže opět hudbu asi zřejmě a jedeme. Máme tu menší problém. Tak, my jsme vám řekli, kolik tam bude žloutku a dvě vejce, že tam bude 6 žloutků, 2 vejce. Zapomněli jsme říct, že tam přijde 80 gramů cukru krupicového, potom tam budeme přidávat jednu polévkovou lžíci citronové šťávy a zapracovávat 85 gramů hladké mouky. Mohu zvídavý dotaz? Ne. Dobrá, tak se asi nedozvíme, jaký je rozdíl mezi krupicí a krystalem, já jsem to nikdy nepochopil. No, no tak na to se mě neptej, protože já vím, že totiž jeden je lepší na něco a druhý je lepší taky na něco, že ten jeden je jemnější, ale už si to nepamatuju přesně, jak to je. To nevadí. Mám už přisypat, mohu mixovat? Mixuj, šlehej. Pustíme si opět hudbu a pojďme. Před koncem si dáme panáčka, teda panáčka čeho? Lžíce citronové šťávy, ale zapni šláč. Ano, samozřejmě to zapojilo šláče, to už se neuslyšíme, dejte si dost nějakou hudbičku. Máme hotovo. Sundávám z robota. Pánovi, jste robot. Z toho jim dám tu batutu. Vyklopím. Dej tady do toho. Vyklopím vás z dovolení. Můžu? Ne. Salmonela? Salmonela hruzí vždy. Teď si vám, já ti donesu asi největší sítko, ale... Proč? Nevěříš mi? No tak jak seš, viď? Mám nedůvěru. Můžu také přestat malý, ne? No můžeš. Můžeš to dělat ještě zítra. Stříhneme. Takže já tady vsypávám tu mouku, která je jaká hladká? Hladká mouka, 85 gramů. Přesně. Nevíc, nemíň. Ani gram víc. To je můj problém s pečením. Já nemůžu pít právě proto, že se tam musí dodržovat přesný postup a přesné poměry. Já jsem byl vždycky spíš na vaření. To je na mě ostatně vidět. Tak. A teďka to tam musíš z levou linka zapracovat. Takže si s tím mazlíme, aby nám ta pěna nespadla, že jo? Co tady robot pracně vyšle? Ano, samozřejmě pěna. Tak teď už jsem na svém hřišti, jakmile jde o to, aby nespadla pěna. Tak já spíš... No. No, začíná to dostávat úplně jiné obrysy. Teďko to začíná vypadat jak krém do toho, do věnečku žloutkové. Že? Určitě divačky a diváci hned vědí, že ne.
No ale by... On to udělá. Neměla by to být nějaká metlička? Ne. Musíš pracovat rychle a pořádně. To mi nikdy nešlo. Rychle a pořádně. To není nic na mě. Nebo se na to dělat nebudu. Já dneska nepeču. Ano, ano, nerozčiluj se. Měla bys vředy. Stačí, že máš mě a dvě děti. Ale vidíš, už si myslím, že jsem dosáhl. Hlavně je důležitý, aby mouka nezůstávala na mě ty tenisy, takže pořádně to prohrávám. Ano, ode dna, já to beru ode dna, to já mám cvik od babičky, když zadělala kýmité těsto, tak jsem musel tou vařičkou jako na dno a nahoru, a na takže, dno a nahoru, takže jo? Takže příští speciál bude kynuté těsto, protože... S babičkou. No to, ta nevím, jestli mi na to kejmla, ale... Dobře. Dobře, povídej. Povídej, já jsem ti do toho skočil, tak jako nehezky. No tak chtěla jsem jenom říct, že příští speciál bude skynutého těsta. Nebudeme používat pekárnu, to používám pouze já, protože si práci potřebuji usnadnit. Protože mám ty dvě děti. Jo, jo, nevím. Ale ty, že už jsi zvyklej z dětství, ano, ano, já tak od dětství ukážeš, tou rukou jak mácha, se to pořádně má dělat. Rukou jsou úplně, no já si myslím, že to mám hotový. Já jo, jo, nechci. Určitě, já ti do toho nebudu. Ne, už můžeš ti to zkoušovat. Nechci, mám tendence do toho zasahovat, nebudu. Ty nevidíš, že je to skvělý? Je to skvělý. Já to ještě přijmu. Takže, já si teďka odskočím pro druhou metlu. Skoč si, no. Ne, metlu, ale stěrku. Tak. Máme vlastně v podstatě hotovo. Jo, no? Končím. Nekončíš? Ne? Přijde větší sranda. Teď začínám. Teď to bude žunda. Připravíme si cukrářský sáček. Velký cukrářský. Mám ještě větší, ale... Ať je to sranda. Já si nezasloužím ten největší sáček, který máš. Ne. Pytlik. Já bych chtěl mnohem větší pytlik. Tak. Au. Plech, pečící papír. Já si totiž... Neuvědomuji, co chci dělat. Uvědomuji. Vezmu si... Ty? Nebo já? Bílky. Jo, protože už zase dělám, jo. Takže... Já tě nerad přerušuju, ale... Hele, já udělám jenom jednu věc, jo. No. Vem tu metlu, teda stěrku. Stěrku, ano. A já jenom přilepím ten pečící papír. Já jsem to potřeba vyzkoušet, nevadí. Přilepím, jo. To byl takový špatný vtip, ale... No tak uvidíme, jak to bude. Kdo se bude smát teď? Smát za chvíli. Ano, ano. Takže. A ty jako moje mentorka bys mě mohla ukázat tak, jak to jako myslíš. Ale to je jedno. Teď mě budeš muset navigovat, jo? Takže já to hodím do sáku, do pytliku. Do pytliku si nabereme sníh. Ano, tady vrchní pytli. Mám to udělat? V životě. Prosím tě, ty jsi něco dělala. Užívej no. Si, máš 10 000 odběratelů, to se mě nikdy nestane. Třeba teď jo. Víte se na kanál Lexa hraje? Jo, určitě. Tady. Pokud někoho zajímá hraní her? Nebo můj obličej veselý? Nebo se podívejte na kanál Výlety pro děti, pokud vás zajímají naše děti. Zatím teda jenom Ondra. Nebo na Lex moc na výlety ještě nechodí. To, tam se toho vejde, viď? Určitě mi chceš říct. Jo. Jestli no, to tam už nevejde. Tak mi to půjč. Já jsem s ostudem. Já myslím, že dobře se to povedlo. A vidíš ten pevný sníh? Jo, všimáš si? To jsem šlehal já. No tak vám nevědám, to nespadlo. Šlehal jsi ty? Mhm. Ano, já jsem zapínal, vypínal. To všechno diváci viděli. Vezmeme si kousek. Špičku. Tak a já ti teďka vysvětlím, co budeš dělat. Ano. Teď je to totiž strašně důležitý. Teď se to nesmí pokazit. Proč mi to? To, co tady teďka vytvoříš. No, ano, pověz nám. Tak to pak tak bude vypadat. Tak to si sníš. Ale takhle to chodí vždycky u nás. Já jenom, jestli byl někdo zvědavý na to, kdo jí všechny ty skvělé dobroty, co tady moje žena vytvoří, tak ano, jsem to já. Já se mám. Já mám život, to je paráda. Tak super. Takže, teďka přijde to důležitý. Musíš nastříkat čáry. Děláš. Nezavřu nás za tyhle hlášky, nastříkat to nějaký čáry. Děláš, počkej, nejdřív mi poslouchej. No, já tě poslouchám děláš. Vždycky. Jednu, mezi ní bude škvírka. Mezera, myslíš? No, mezera. Druhá,
třetí. To nedám život. Jedna, dva. No to už mi nemusíš kreslit. Počkej, počkej, co kreslím pro sebe, že jo? Kolik se náchymí tam bude vejít. Jedna, dva, tři, jedna, dva, tři. Tak zkus udělat tři, tři a tři, jestli to zvládneš. Jo, a my, ještě pozor, jakmile se udělá jedna, tak se na ní bude dělat ještě druhá. Tak ji vůbec nevím, ale dobře, takže já začnu vytvářet tu jednu, no. Jak tlustou? Počkej, nedávej to úplně ke kraji, dej to takhle, třeba dobře, tady začnu. Dobře, dobře, dobře. Jak tlustou? No, tak počkej, já udělám první. Ne, to, no to bys mi zkazala celý dojem. Tak si to udělej jak chce. Dezertu. Držíš to jak tele. Nemůžeš to držet takhle. Musíš krátký sáček musíš držet takhle. Tak to v životě. Tímhle si přidržuješ. Ano, tak už, tak, a tady tlačíš a vylejzá ti to, když to budeš tlačit odsaď, tak ti za chvilku dojde a budeš tam mít díry. Nechci ti do toho kecat. Ne, vůbec. To jsme viděli. Takže takhle už to nedržím jako a už jeď. Největší tele. Jeď. Kam? Dolů. Tak, tlač a jeď ještě. Soused není doma, nemá vychlazený pivko, k němu nejdu. Takhle tak, dobrý, dobrý. A teďka tady uděláš... Jsem dobrý, já potřebuji, abys mě chválila. Jo, super, to nádherný. Tady jo? Tady někde, věříš si? Jo, tak třeba tam. Takže v rozestupu zhruba 2 cm. Ne, to už máš moc, je to blíž tak. A nemusíš ji dělat tak silnou, protože budeš dělat ještě druhou. Začínám se bát. Proč jsme nemohli udělat třenou buchtu na plech? Tu bych zvládnul. Takhle? No a ještě třetí. Takhle nějak? Jeď. Držte mi pěsti, já jedu někam, nevím co mám. Takhle nějak, bys si to představovala. Dobrý, super. A teďka bych potřebovala ještě tady tři a takhle tři. Musím si ti vejít tři trojky ve to budou tři trojky. Jsi to nějak spočtí, jo? Já už jsem starší pán, tyhle. Takhle. Počkej, ale tak, ať ti to vyjde, tak si, no tak třeba tady začni. Děkuji sličné asistence. Děkuji. Máš tady vzduch, vidíš? Ano, to vidím. Ono to tam prdne. Ano, ono to tam prdne. Ale na to já jsem od dětí zvyklý, takže... Teď to mám jako znovu potom... Znovu po té... Po té lajně. Ti nespadnou, jo? Tak to nedělej už tak silný. Že já jedu jak blesk? Prostě tak. I dolů, jak jenom potřebujeme trošku mít vyvýšenou. Fajtničky takový děláme. A pracujeme rychle. Počkej, že... mi to prdí, tak já... To nevadí, jeď, to tam pak doprdneš. Jo. Udělej tam prdítko, to. Tak, super. A teď další, já už do trouby. Já jdu do trouby. Dámy a pánové, tohle je průšvih. Tady už se běží do trouby. Jediný trouba si tady teďka přijdu já. Já to tady nastříkám. Dám si kávičku. Jak dlouho budeme péct, děvče, zlaté? Tak, mělo by se to péct při 180 stupních 10-15 minut. Dokud to nechytne barvu? Jo, určitě. My potom vám samozřejmě řekneme, jak dlouho jsme to pekli, protože každá trouba peče jinak, to všichni víme. Každý trouba peče jinak, já to třeba... Peču, teda já to evidentně vyrábím pomaleji, než by si moje žena představovala, ale nevadí. Tak je to sníh, že jo? Je to sníh? Je to sníh. Tomu se říká sníh. Jsem chytil do kontroly ten pytlík. Už to... Já můžu jít třetí patro normálně. Třetí patro nepotřebuji. Nechceš třetí patro? Ale myslím si, že tady toho budeš mít ještě dost. Ono se to už jako začíná roztykat, ale bych to vložil do trouby. Musíš pracovat totiž rychle, že jo? To mi nikdo neřekl na začátku tohoto receptu, že si budu se honit. Nemusím říkat. Ale musím mezi to. Mezi to, jo. Chápu to dobře. Jo.
Tyjo, tohle teče samo úplně. A vyplnit jeď, to, jo? Ne úplně plný, jeď. Když bílek to vyskočí, padá ti bílek. Žlodek je to. Padá ti bílek, něco si přej? Já už asi začínám chápat, co tady vlastně jako vytvářím. Jo. Což je blbý, že je to až teď, ale... Jsem na to asi... Tady jsem to udělal strašně široký, takže... To nevadí. Jak komu? Já prostě to potřebuji perfektní a první dobrou. No tak jistě tady máš takovýho sněhu, že se můžeš zlepšovat. To budeme dělat víc plechů, já myslím, že to je jen tak... No budeme muset. Myslím, že to je jenom pro, takže myslím pro si, diváky. Myslím si, že z toho bude hodně kardinálových řezů. Myslím si, že původně stačila asi poloviční dávka, nám by mohla stačit. Pokud pečete pro regiment, tak samozřejmě dávku takovouhle. Tu původní. Kolik lidí je regiment, abychom si to dokázali představit? Nevím. Já totiž ještě nevím, kolik z toho bude těch řezů. Já bych řekla, když na to tak koukám, že tak na tři, ten třetí už to bude jenom lízat. To bude takový mini kardinálův řez. Jo, k tomu jsem nebudu se dělat. Super. Tak, takhle když máme hotovo, tak si vezmeš to sítko. Mm-hmm. A asi ti donesu ještě lžici. Ocukrovat? Ocukrovat. Asi zvládnu i bez lžice, ale budíš. Dobře. Ještě. Takhle. A zlehka to podcukrujeme. Důvod? Jsem přesně věděla. Důvod je jednoduchý. Při pečení se nám vytvoří krustička. Kdo sleduje můj kanál, tak určitě viděl video recept na bezroládu, kde taky těsto cukruji a je to kvůli té krustičce. Aha. Tady to máš odfláklý. Jak odfláklý? To je jenom to tam... Pořádně to talibry. Tak jo, takže takhle to máme hotový. Připravený na to, aby to šlo do trouby. Já to zkusím takhle ukázat. Ale je po. Jo, abych to nezničila. Takže my to jdeme dát do trouby. Dojď si to do trouby. Já si to jdu strčit do trouby a... A my vám pak řekneme na kolik, teda na jak dlouho jsme to pekli. A abych to stříhnul. No, přesunuli jsme se v čase. Já už jsem to vyndal z trouby. Sundal jsem to z pečícího papíru, nebojte se toho, jde to, ale je to... Je to nervy. Je to trošku obtížnější. Já bych možná zkusila, než budete stříkat ty bílky, nebo dělat ty lajny z bílku a ze žloutku, zkusit podcukrovat moučkovým cukrem ten pečící papír, že by to z toho mohlo jít líp dolů. To nevíme, my jsme to nestihli. Já jsem to totiž viděla u bezerolády, že to někdo dělal. Jestli to jako funguje, netuším, ale dost se ten papír na to lepil, občas nám to někde popraskalo, což nevadí, protože to stejně zamažeme tou šlehačkou. A my budeme teď dělat šlehačku. Je to tak? My si teďka vezmeme ten plát. No. Počkej. Jaký mám vzít? Tenhle, ale tímhle to dej dolů. No to je jasný, že to bude táčet. Jak palačínko, takže... Bojíš se? Jo. Moc se bojíš? Jak moc se bojíš? No, pusta. Pojď mi ten. Tak, tímhle dolů, že jsi říkala? Třeba. Tak. Tak. Já už nyní vím, kde to byla lahoda. Takže takhle to máme upečený. Má to konzistenci takovýho toho, já nevím, jestli jste to zažili, želé z pouti. Takový to hezký pěnový. Akorát je to víc na bublen. Vždycky mi to chutnalo strašně. Tak povídej. No, tak si teďka vyšleháme šlehačku. Budeme to jsem to tam dal, jsme šlehali teďka šlehačky, jo, dobře, ano. To jsem chtěla ukázat. Ano, já ukázala z toho. 600 ml šlehačky. 40% jsem máme chtěl říct. Máme 40%, takže nebudeme používat žádný stužovač. My to samozřejmě i taky hnedka sníme, takže... Jo? Jo. To pořádně to tam vyklepni. Já jsem to tam úplně vyždímal, ten krýmek, doslova. Písmene. Kdyby to nebyla prarasečina, tak tu šelečku na něj i vypiju snad. Tam mám ještě jednu, si dám do kafíčka. Ano, což je dobrý nápad, uděláme si pak kafíčko.
jakmile to tady prostříhneme, samozřejmě, nebudeme vás nudit tím, že bychom šli vařit kafe teď. A to bude strašně hodně šláčky, ne? Jo. Jo. Šlehačku jo, máme teda čerstvě vytaženou z ledničky, aby až se vyšlehá, tak bude hustá, krásně bude držet. Co je dobrý, je mísu z mrazáku. Jo. Mísu a metlu můžete mít taky v ledničce. No, pokud někdo disponuje obřím mrazákem, může to tam dát. Bez té šlehačky. Teďka začneme šlehat tu šlehačku a postupně budeme přisypávat 40 gramů cukru. Pak tady mám ještě rum, 25 gramů a mám tady jednu čajovou lžičku instantní kávy. To dej do toho rumu a zamíchej. Takže kávu sypu do rumu, vyrobil jsem si osvěžující kávový rum a ten... Pořádně to zamíchej. Dám do sebe? Ne. To je recept ani na píceček, nemůže. Pěkná barvička. Pěkně to voní, viď? Kofila. To není placená reklama. A jo, to je škoda. Zavlejte do hory někdo, já to chci propletit všechno. Tak, můžu? Takže začneme šlehat šlehačku, budeme tam postupně přisypávat cukr a pak, jak budeme mít šlehačku vyšlehanou, tak až v závěru dáme tu kávu s rumem a to už zamícháme ručo, fučo, čučo. Tak to už asi uvidíte po tom střihu a nějaký hudbě, co tam zase tady na důle přistříhne, že? Ano. A co teď, paní mistrová? Je to zvedni, zkus, jestli je dobře, no. Ta je nádherná, krása. Krása stříhne. Teďka si vyndej tu mísu, nech si tam tu metlu zametláš to tam, to kafe. Aha, já už oklepávám, automaticky. Vyndat, oklepat. Pokapat. Nalej nebo tak jako nalejt? No, nalej to tam. Takový horum jsem v životě nikam nevylil. No nic. A zamíchávám, jemně. Zmíchej to tam. O, to bude krásná kávová barva, já už. Já to takhle ukážu. Tak. Jdeš pro stěrku, já už se těším, až budu olizovat ten rumík. No tak. Tak pojď. Co ty na to? Bez brýlí, teda s brýlema. No, myslím, že dobrý. Viď? Dobře jsem to vymíchal. Jo. Já jsem prostě dobrý. Je to chutná? Chutná to lahodně. Naprosto luxusní kávová chuť. A ty, když si dám večer, tak nebudu spát. A o rumu vůbec nebudu ani hovořit. Chceš si to dolízat? Asi nic pro děti, tahle verze. Nechci, aha, protože... Tak to bylo kolik toho rumu? 25 gramů. A teďka to mám nějak jako patlat už na to, nebo? Teď si na to nanes. Teď si na to nanes. Měl bych mít sáček? Ne, na to nepotřebuješ sáček. Ne, to nepotřebuji dávat. Předveď. Vezmu. Uj bože, taková vrstva. Musíme, jo, abych nezapomněla, tak ten žloutek vám dá na dva plechy. Ono záleží, jak dlouhý budete dělat tyhle cty z bílku. Bílku zbylo hodně, viď, ale už nám nezbyl žloutek. Takže máme jenom takhle dva plechy, to znamená, že budeme mít dva kardinálové řezy. Když to všechno dobře bude. Jo, a ten krém teďka musíme rozdělit tak, aby nám to vyšlo na všechno. Tak můžu už nějak to rozmazávat, nebo co můžu dělat? No, ještě tam trošku. Nemám dělat, pověs mi. Tak, to tam. Tak pozor, teď něco uvidíte, taková zednická práce. Takhle vidíš to? Takhle spokojená? Ukaž. Takže ne. Slyšel jsem tam to ne? Jo, ale tak jenom tady něco... Nemůžeš mi to... Něco vidím, ne? Já to tak řeknu, já to zařídím. Dámy a pánové, tohleto... Tak, teď přichází... A teď přichází zlatý hřeb. Teďka musíš vzít druhej, tak si tady pomůž, ať to nezlomíš. Tak si ho když tak na tom stole otoč, jestli
to zvládne, takže ho potom řeším jenom zítra. Ne, já se takhle přidám. Prosím tě, ne, nerad. Kuře bude radit slepit. Stavím to tady snad já, tenhle hrad. To nesrovnáš, viď? To už. To je krásný, viď je to krásný. Dobrý, to se zamaže krémem. Já se asi zamažu celý tady. Je to dobrý, je to dobrý. Já si myslím, že to bude parádička, krásička. Ty to hezky nafotíš. Nezapomínáme, že nám musí vyzbít krém. No to nezapomněla jsi trošku. Ne. A zvrchu nebude. Bude, právě se to ještě musí obmazat. Můj bože, to bude taková velká pěrová rakvička. To je morbidní, ne? To se nesmí říkat. A už, jak to budeš mazat, tak už to táhni i takhle jako ke stranám. Tak, můžeš tak už táhni. Začít to po stranách. To. Ty ho neumíš komandovat moc, co? Tak já jsem teďka trnula, co tady děláš. Zapomněla jsem z toho mluvit. Opatláváš. No, takže takhle i po stranách všude. Hezky to opatlejte. Tak. Užívám ty odborný superářský výrazy. Třeba bych teď tu dlouhou. A prosím tě rovně, jo, je poslední a... Jo, počkat, ale ta poslední se nebude mazat krémem. No, tak se snaž. Já jsem si to myslel. Tak, tak teď jsi mě vystresovala tak. A to všichni vidí. Hodě. No, jseš nervózní? Maličko. Není třeba být nervózní. Takže máme první kardinálův řez. Přesně tak. Ale já tady vidím takovou... drobnou závodu. Kterou si nemůžeme dovolit a nechat tak. A teď to ještě jako můžu upravit, ne? Ale na stranách, jakože bych si to zarovnal, víš, a jsi chtěl... No, nemám to udělat. Hele, tak počkej, ještě musí nám totiž zbýt krém. Až na konci, dobře, až budeme mít ten druhý. To vytuníme. Jo, ty to stříhneš a tam mě tady bude mučit. Velká škoda, tak jsem chtěla mít oba řezy vedle sebe, ale ty jsi to dal tak špatně ke kraji, tak já dojdu k tomu. Já, jestli se nepletu, tak ten spodní jsi tam dávala ty. Ne, to jsi tam dal ty. A já jsem se snažila pak posunout, pak si to pust ve videu. Já jsem se ho snažila posunout a už to nešlo, protože je to lepkavý ze spod. No už se nikdo nedozví. Rozví. Tak, tady máme další. Na podle druhý pokus. Jo. To je opravdu. Tak teď můžu ukázat, jak to jako šlo špatně. Jo, takže je to fakt jako... Ale ten vede náhodou dobře. No tak, my jsme vás trošku lakovali, dobře. No počkej, jako ono, mě to šlo taky ze začátku. Hele, ale tohle je fakt líp. Je prostě lepší, ten druhý pokus je lepší. Je to lepší, já dojdu pro pat. No a taky samozřejmě bychom měli... poděkovat někomu. Že kdo peče, taky. Ten jmenuje nádobí. Ne. Nestrašit. Nestrašit může mezi námi. Ale dík tady je takovýho krému, tady je takový šlehejdina, blízní se. No a je to nehygienický, to nesmíme vysílat teďka už. Ten rum tam. Na tebe vyběhne česká hygienická stanice. Maj to tady kousek. No. Jsou tady tak za 5 minut. To, když se budou přezovat. No. Tímto zdravíme osazenstvo tady místní krajské hygienické stanice. To nemá shader moc. Pět připomínek, reklamace až na letišti. Jo, to je dobrý, ale to bude fakt dobrý. Pochybovala jsi o mých kvalitách. Já bych teďka potřeboval ten krém. A to takže spousty. Nezapomeň, že máš ještě tamhle tu, jo? Pořádku, s tím se vším počítám. Tak jo, tak ty tady matlej a já odnesu toto a donesu moučkový cukr, protože to ještě musíme vyfinišovat.
Já tak nesnáším dezerty, na kterých je moučkový cukr dám. Takže jednu bych pomoučil a jednu nepomoučil. Já pomoučím se bude. Ach jo. Vidíte to, jak já to mám těžký doma. Kdyby někdo potřeboval opravit fasádu na baráku, tak si tak pozvěte prosím vás někoho jiného než mě. Přesně. Tak, budím to moc hezky, ta je pěkná, to je taky pěkný. To trošku křivý, ale... No ale to nevadí, protože ty jsi chtěla vyhlásit nějakou soutěž, ne? Tak bys nám o tom mohla pohovořit, já zatím budu opatlávat. Tak no momento. A ty tvoř. No momento, jo. Máme téměř hotovo. Mám dopatláno, jak se říká. Takhle teda vypadá ten výsledek. Můj by vypadal trošku jinak. Ne. Bylo by to ošklivější? Ne, nebylo by to ošklivější. Tak možná bych neměla takhle upatlaný ten tác. Asi bych to měla i rovně. Ale tahle se ti moc povedla. Teď už to se víc líbí takhle. Jo, mě takhle. Rozhodněte, která se líbí víc vám. Mhm. Ty to teďka dodělej. Já mám rád pořádný bitky v komentářích. A... Já to mám docukřit, víš? Ještě to pocukruj. No a já jsem si pro vás připravila soutěž. Ano, hovoř mi. Už asi v předešlých dvou videích jste si mohli všimnout na fotkách, že se objevuje takovýhle hrneček nebo takovýhle plecháček. To jsem si nechala vyrobit speciálně k... Speciálně. Až jsem tady z toho málem spadla. To jsem si nechala vyrobit speciálně k 10 000 odběratelů, tak jsem si jako udělala dáreček pro sebe, jsem si nadělila. A ten dáreček bych nadělila i vám. Tak já to řeknu. No. Je to jednoduchý. Upečete kardinálové řezy, vyfotíte je. A když budou hezčí než ty moje, tak budete zařazený do slosování o první 3 místa. A odměna budou tady ty hezký hrnky od dvě v troubě. Máme tady, tenhle už znáte, bílo-oranžový hrneček, plecháček. Můj favorit osobní. Já mám taky ráda plecháček. Ale mám tady ještě magický hrnek. Ano. To je hrnek, který by měl změnit barvu. Jsme tady u premiéry, nikdy v životě jsem to neviděl. Jestli to změní barvu, tak já se úplně zblázním. Je to tak? Mění. Mění barvu, doufám, že to je na tom videu no vidět. No teď jsem z toho úplně odvařený. Počkej, já se taky musím podívat. Teda jako vypadá to skvěle. Jo? No. Je to tam. Takže stačí teda, když natočíte, teda natočíte, vy to netočíte. Netočte, to je to strašná typačka. Stačí si, když si to doma upečete. Vyfotíte, pošlete mi to buď na Instagram nebo na Facebook dvě v troubě, ale doporučuji spíš do zprávy, protože teď mi jedna paní posílala fotku dvojtyhodné koláče a dala mi to na zeď a já to vidím pouze přes upozornění, nevidím to na té zdi a nevím co s tím. Takže do zprávy na Facebooku dvě v troubě, anebo mi to můžete poslat na e-mail, což bude úplně nejlepší, dvěvtroubě@gmail.com. Naše odborná porota pak vybere vítěze, budou 3 místa a každé místo má svůj hrneček. Mm-hmm. Takže první místo je magický hrnek, druhé místo je oranžovo-bílý hrnek a na třetím místě je plecháček. Je to kvůli velikosti. Jo. Plecháček je nejmenší. Ale ne, nejlepší. Ale líbí se mě nejvíc. Je nejlepší. Nesnažte se to vytvořit tak, abyste byli třetí. No a místo, abychom to dali teďka na 2 hodky do trouby, jo, teda do trouby. Do trouby už to dávat nebudeme, ale řezy je potřeba uložit na 2 hodiny do lednice, aby ta šlehačka pořádně zatuhla. Na což my nemáme čas. My na to nemáme tolik času a já teda jedny řezy uložím, ale druhý se teďka pokusíme rozdělat. Rozříznout. Ale to vidíte, ano, přesně tak. Takže vem si ty, podle tebe. Podle tebe ty horší můžeš rozdělat, ale podle mě jsou lepší. Menší. Tak to ty menší, to když se nám zbortí, tak... No dobře, je to jedno, jo? Je to tvoje video. Tak. To tvůj speciál. Tvých 10 000 odběratelů teď kouká na tohle video a čekají, jak to bude vypadat. Tak pojď. Tak jo, takže jdeme, já to mám. No tak dát. Samozřejmě, to už je na tobě. Já jsem ti taky chtěl pogratulovat ještě, jo. Než to dostal. Tak moc děkuji. Děkuji ti moc, gratuluju. Děkuji. Za vás, jo? Za všechny chlapy, co se na to dívají. Probělo pusa. A teď bych chtěl pro sebe...
stačí jenom opatrně, není potřeba se zařezávat nějak moc brutálně. Tak já půjdu zařezávat asi, natočím tohle videa, já nebo budu stát jak zařezaný. Ty půjdeš mít nádobí a já půjdu spát, protože jsem unavená. Vytři. Tak, já jsem odnesla ty. Tak to nabere nějak, teď už musíš. Teď už na to všichni čekáme, já už mám i nástroje. Jeden? Vypadá to pěnově, ale hodně. To je ta šlehačka, vážení. Pro milovníky rumu, To řekla blbě. Řekněme, že komu nesmrtí rum, tomu nebudu. Kdyby si to mohl užít. Kdyby někomu vadil rum, tak já bych asi doporučil jakýkoliv jiný alkohol. Hele, ale to je jako luxus. Vážení, když se na to takhle podíváte, doufám, já to pak zazoomuju, zkusím. Tak to vypadá tak pěkně. Mně se to líbí, no. Jo, je to parádička. Takže jako musím říct, že se ti to za mé asistence povedlo. Všechno je to moje práce. Chtěl jsem říct, že moc děkuju za pozvání do tohohle speciálu a do tohohle videa. Tady máš. A teď už jenom dobrou chuť. A budeme se těšit na vaše komentáře a na vaše výkory. Hlavně na vaše výkory. Dobrou chuť. No. A já bych ještě něco dodala. No dodej si. Dodej si ještě kuráže. Ačka to uchutnám. Tak tohle jo. Takže kdo je šlehačkový milovník, tak si opět přijde na své. Tak tady si vlastně přijde na své. To je nějaký povolání šlehačkový milovník? No, někdo má rád šlehačku. Ale i kávový milovník a rumový milovník, takže tady se najdou tři. A je to hodně dobrý. Je to moc dobrý. Já jsem ještě chtěla říct, kdo se budete chtít zúčastnit té soutěže o hrnečky, nemusíte dělat úplně stejný ty kardinálovy řezy, protože dá se to udělat taky tak, že jednotlivé pláty, než tam dáte šlehačku, tak se namažou marouškou. Můžete... Jahody by tam šly, já. Nebo se do šlehačky dají jahody. Takže určitě, jak sami uznáte za vhodný, nemusí to být přesně káva, rum, jako jsme to dělali my. Tohle to všechno necháme na vás a my pak... Teď to vypadá, že my jsme si schválně vybrali kávu a rum, protože jsme prostě alkoholici, ale tak to není. My jenom nemáme jahody. Ale máme borůvky. Máme borůvky. A je to s ním moc dobrý. Máme jahody na balkoně. Mhm. A tři? Tři zelený. Ne, už červený. Výborně, to je s ním. Tak jo, takže je to skvělý. Ještě jednou bych vám chtěla moc poděkovat za vaši podporu. Za to, že jsem dosáhla díky vám 10 000 odběratelů. Doufám, že mi zachováte přízeň a my se asi budeme těšit. No já určitě u dalšího videa. No a já se zase objevím u speciálu ke 100 000 odběratelů, mám to slíbený, takže děkuju moc a klikejte na ty odběry, zvonečky a hlavně na palce nahoru, protože to já mám nejradši. Tak jo, od nás je to všechno, mějte se hezky, ahoj. Hezký den, hezkou dobrou noc, nevím, kde na to koukáte, čau. Můžu tady, to bychom nahrávání, no. Mám si ještě tři. Můžu dát na mě.